A my tady máme vlastně děti do 6 let, kde mají hernu a vytváříme jim program, aby mohli jak dopoledne, tak odpoledne tady tvořit, učit se českému jazyku a hlavně si hrát a cítit se přijati na tomto místě. Tak když vemu ten ukrajinský dům, ty děti do 6 let, tak do herny chodí, tak zhruba denně se tady prostřídá kolem 40 dětí. A pak tady máme ještě učebnu, kde se učí dospělí českému jazyku a tady probíhají minimálně 2 až 3 kurzy denně a je to tak zhruba těch 60 Ukrajinců za den. Tak naštěstí stále nejvíce převládá ta empatie a ta solidarita, takže my jsme každý den překvapováni, jakože nám tady sem nosí dary pro ty děti na svačinky, upečou dorty, koláče nebo jim donesou ovoce, takže většinou tady tohleto je pozitivní. A tak samozřejmě čas od času se jí najde nějaký stěžovatel nebo nějaký nepřející člověk. Ta naše činnost se navýšila mnohonásobně. Dalo by se říct, že to, co jsme dělali celý rok, tak ten nárůst klientů máme během jednoho měsíce. Takže takhle to můžeme spočítat, že i 12-násobně. A vlastně víc než polovina Ukrajinců, která přišla do Jihlavy, přišla přes F-Point a žádala nás o pomoc. Částečně i noví objevují se, protože my jsme v takové té druhé fázi, takové té dlouhodobé pomoci a docházejí už třeba tady další dobu, ale k nám přicházejí o něco později a potom přicházejí i ti, co u nás byli a třeba potřebují pomoc se zápisem současně do školy a s různými ostatními věcmi. Z města vnímáme velikou vstřícnost a jako velikou podporu a bez ní bychom si tu práci tady nedovedli představit. Jako F-Point máme opravdu mnoho dárců, ale jsou to většinou nebo skoro všichni ti dárci jsou, kteří chtějí konkrétně dát na konkrétní ukrajinské osoby. Takže nesetkáváme se s tak, že by třeba jsme dostali peníze, které by byly na provoz nebo činnost F-Pointu a na tom jsme jako víceméně závisli na kraji a městu.